Ahojky. Než jsem si uvědomila, že mám problém s pitím, tak jsem si řekla, že už nebudu pít doma, ale budu pít jenom na společenských akcích. Protože tam přece chlastá každý. No, tak to nevyšlo. Takže, když jsem si pak uvědomila, že vlastně jako problém mám, tak jsem se rozhodla, že budu snižovat dávky. No, tak to nevyšlo taky, protože jsem zůstala samozřejmě u dávek stejných, anebo ještě vyšších. Pak už jsem si řekla dost. A od zítřka už nebudu pít. Už ani kapka. No jo, jenže přišel zítřek a ze zítřka se stal další zítřek a takhle to trvalo dalších x měsíců. A proč to říkám? Co z toho plyne? Plyne z toho to, že pokud je člověk alkoholik a má problém s alkoholem, nedá se nastavit žádný kontrolovaný pití na domácí a společenský. Nedají se ani snižovat dávky, protože stejně se vrátíte k té původní. A tak samo i abstinence se nedá naplánovat. Musí to být jasný rozhodnutí. Teď, anebo nikdy. A zatím si musíte pevně stát.